Ahoj, já jsem Filip Holamiček a vítám vás u dalšího dílu podcastu Manifest Talk. Dnes mám tu čest přivítat zpěváka, bývalého poslance Parlamentu České republiky, bývalého pilota Boeingu 737 a současného výkonného ředitele ČASF, neboli České asociace společností finančního poradenství a zprostředkování. Tou osobou není nikdo jiný než Marek Černoch. Dobrý den. Vítejte. Krásný začátek. Ten váš záběr činností zní až neuvěřitelně. A věnoval jste se dopravě, hudbě, politice a v neposlední řadě také financím. Mohl byste mi i posluchačům objasnit, jakým způsobem se tohle dá všechno skloubit v rámci jedné profesní kariéry? No, mě to hrozně baví a já mám hrozně rád cíle a plnění si svých snů a cílů, které za mě prostě člověk má mít, a já si dávám vždycky hodně vysoký cíle. Ne asi tak, protože bych byl nějak nafoukaný, to vůbec ne, ale spíš prostě, když se člověk jako do něčeho zakouká a řekne si, že toho dosáhne, vys třeba u toho dopravního letadla, tak že se stane dopravním pilotem a teď prostě přijdete a to fakt jako reálně, v té době jsem pracoval v rádiu, pustil jsem písničku a během té písničky jsem se rozhodl, že budu lítat na dopravních letadlech, tehdy ještě ne na Boeingu, jsem nevěděl, ale prostě na dopravních letadlech. A pustil jsem tu písničku, dohrálo to, šel jsem do kuchyňky, tam jsem řekl všem, budu dopravní pilot, tak na mě koukal jak na blázna. Ale člověk prostě v té chvíli si ten cíl dá a už víte, že si to splníte. A bylo to náročné, stojí to strašně energie, ale já vyznávám takové své životní pravidlo, že člověk dokáže všechno na světě. Když fakt chce, obětuje tomu energii, čas, volný čas, protože v té chvíli prostě místo toho, abyste šel někam se bavit, tak se učíte a ležíte v knížkách, tak toho prostě dosáhne. A samozřejmě je to nějak omezený, asi dneska už bych asi se nestal hvězdou Realu Madrid, ale prostě takový ty cíle, které se dají splnit, tak si myslím, že fakt člověk dosáhne všeho, pokud chce a udělá pro to maximum. Takže to je takový ten moje životní krédo, styl a já jsem prostě dělal věci, které mě baví vždy. A to bylo zpívání, tím jsem se živil. A pak vlastně jsem z toho přešel do kokpitu dopravního letadla po 2 letech. Ta škola, ten výcvik byl jako velmi náročný. A pak vlastně, když jsem skončil s létáním, tak protože už v té době člověk tím, jak je starší, tak prostě najednou začne vnímat některé věci, že nejsou úplně správně v rámci politiky nebo věcí, které se kolem toho točí. A tím, jakým způsobem třeba ten stát funguje vůči svým občanům, takže jsem prostě se rozhodl, že to chci změnit, nebo že se chci podílet na nějaké změně, protože samozřejmě to je taky jako vždycky dlouhá cesta, pokud chcete něco změnit v rámci politiky. No a šel jsem do toho naplno a skončilo to v poslanecké sněmovně. A pak vlastně, když jsem z toho vystoupil, tak jako mě finance bavily vždycky. I v rámci té politické kariéry jsem vlastně na tom nějakým způsobem se spolupodílel na zákonech, které v té době se dělaly. A tak vlastně ten krok potom, když asociace hledala někoho na místo výkonného ředitele, tak jsem se přihlásil, prošel jsem výběrovým řízením a dneska už jsem tady vlastně 6. rok. A mohl byste se podělit o nějaký váš současný cíl? Máte nějaký? No teď ne, mě ta práce hrozně baví a naplňuje. Takže cíle, které jsou, tak jsou cíle v rámci finančního trhu a společností. Já jsem v tomhle takový asi hodně srdcař, protože někdy i dostávám takovou tu zpětnou vazbu, že bych měl brzdit, že bych to neměl až tak lidově řečeno žrát. Ale prostě pro mě naše členské společnosti to je taková jako rodina. A v rámci asociace to není jenom legislativní činnost, těch činností je tam spousta, servis pro společnosti, právní servis pro společnosti. Takže to prostě člověk bere jako fakt, že když se třeba sejde rada, což jsou vlastně zástupci všech členských společností, tak ten vztah a ten kontakt mezi těmi lidmi je velmi blízký a řešíme ty věci asi jinak než některé třeba
velké organizace, kde těch lidí je spousta v těch orgánech a teď prostě se to posílá přes dalších 5 lidí dál. Tady je prostě ten náš kontakt napřímo a pro mě to je jako fakt teď vlastně takový splněný cíl, takže mám cíle s kapelou, to jo, v rámci zpívání. Chceme jednoho dne vyprodat O2 Arenu, ale a to věřím taky, že se podaří, možná tu menší, to univerzum, ale to je takový cíl, jinak jako, jo, možná ještě jeden, škola. Chci dodělat školu, dal jsem se na práva a teď mě vlastně čeká první taková jako zkouška a pak chci jít ještě dál, takže ještě pár let školy a to je taky takový cíl, ale takový ten jako asi, že člověk přeskočí jako úplně někam jinam, nebo tak to nemám. Jo, tak to si myslím, že může být pro spoustu lidí inspirativní tolik. Takové bych ještě studovat. Jo, mě to fakt baví a já to času volného fakt mám minimálně, ale na druhou stranu jsem vlastně takhle spokojený. Mně se to líbí, baví mě to naopak, když třeba pak najednou mám volno a člověk třeba kouká na televizi a teď si v půlce filmu říkám, já bych měl jít něco dělat. Teď už jako tady hodinu koukám a nic nedělám. Takže těch koníčků je spousta, prostě i kolem té muziky. Dneska technologie a různé skládání písniček. Dneska jsou programy na počítači, že fakt člověk může víceméně udělat písničku doma sám, nebo ne víceméně, může ji udělat sám doma. A s kapelou máme takový, jako, nebo já jsem takový blázen, který má představy, že budeme mít velký světla a efekty show, prostě takový to, jako, jsem srdcem depešák, takže prostě takový to, jako fakt to mohutný velký, teď jsou různý krabičky, které vám právě umožňují, že můžete promítat videa na velkoplošnou obrazovku za sebou a jako to prostě to jsou takové ty věci, které mě baví. Teď máme před sebou, budeme předskakovat na Valečově s kapelou Angels, tak budeme předskakovat skupině Smokey, té legendární britské kapele, takže to je taková, to jsou ty malý splněný sny, které prostě nějakým způsobem jdou a tohle jako jsou věci, které mě teď, nebo ne teď, ale které mě baví a které jsou těmi malými cíli. Ale ten velký ne a pokud někoho to inspiruje, tak budu jenom rád. Dobře, ke zpívání se ještě v závěru dostaneme. Ale ještě bych se vás rád zeptal, nebo poprosil vás o to, jestli byste mohl posluchačům představit více asociaci, když si představíte někoho, kdo ji vůbec nezná, tak abyste ji nějak popsal a taky popsal tu vaši roli v rámci asociace. Tak asociace ČASF, Česká asociace společností finančního poradenství a zprostředkování. Super, dal jsem to taky, ten název je takový jako delší, takže a když to člověk chce říct rychle, tak občas se tam plete někde. Tak je vlastně asociace, která zastřešuje finančně poradenské společnosti, včetně lidí, kteří s nimi spolupracují nebo kteří v těch firmách pracují. Takže vlastně dá se říct, že máme dneska celkem 31 společností a to jak těch největších na trhu, tak středních až po ty vlastně nejmenší. Takže se dá říct, že jako v uvozovkách zastupujeme téměř až desítky tisíc finančních poradců zprostředkovaně přes ty firmy. A je to vlastně práce, která je založená na samoregulaci. Máme samoregulační standardy, kterými se snažíme vlastně kultivaci trhu, aby se dodržovala pravidla, která na tom trhu mají být. Je to legislativní práce hodně, je to i o takovém tom zlepšování dobrého jména finančních poradců, protože ta doba nebyla vždycky taková. A bohužel prostě do dnešní doby, ještě když se řekne finanční poradce, tak třeba někdo tak jako pozvedne obočí, nicméně ta doba dneska je úplně jiná. Lidé, kteří v tom pracují, tak jsou odborně velmi zdatní. Jsou to lidé, kteří fakt, aby to mohli dělat, tak musí složit velmi náročné zkoušky a nejenom jednou, ale i následně. Prostě je tam následné vzdělávání, je tam obnovování některých zkoušek. Takže to je práce, která dneska je opravdu velmi, velmi sofistikovaná, náročná
A aby jí ten poradce prostě dělal dobře, tak musí fakt splňovat spoustu parametrů, které třeba dřív nebyly. A to je i jedna z těch našich činností, aby se toto vlastně klienti nebo budoucí klienti dozvěděli, že když chtějí pomoc nebo radu finančního poradce, tak na tom není nic špatně. Že ten člověk fakt tam není od toho, aby jim lidově řečeno nasekal pojistky, tak jako to možná bylo dřív před 20 lety, ale dneska, aby jim prostě poradil v rámci financí, protože ta doba je dneska daleko složitější, těch produktů je daleko víc a orientovat se v tom není vůbec jednoduchý. Aby třeba člověk nenaletěl ten neregulovaný segment různých dluhopisů, krypt a podobných věcí. Takže to je vlastně jedna z těch našich činností, toto nějakým způsobem přenášet, ale vlastně do té práce asociace patří i servis členským společnostem. Máme velmi renomovanou právní kancelář, jednu z nejlepších v České republice, která umí velmi dobře finanční trhy, a to nejenom ty české, ale i evropské, nebo vůbec jako zahraniční mezinárodní finanční trhy, což je dneska důležitý, protože jsme v Evropské unii a spousta legislativy vychází právě z EU. Takže tohle je vlastně taková činnost, která nás vlastně zaměstnává téměř denně, včetně víkendu možná. Ale myslím si, že asociace jako taková se posunula o velký kus dál, nebo myslím tím trh jako takový, nemyslím jako asociace, ale trh jako takový, že dneska opravdu se dá říct, že ty společnosti, které jsou v asociaci, tak jsou takovou špičkou top prostě na tom finančně poradenském trhu. Takže to je asi jako ve zkratce. Jinak vlastně asociace vznikla v roce 2018 spojením tehdy 2 asociací, které byly, a vlastně můj předchůdce Jiří Šindelář, tehdejší ředitel, tak se mu podařilo vlastně tyto 2 asociace spojit do jedné, což bylo velmi složité, a tím vznikla jedna asociace na trhu, což je velmi dobře, protože nejhorší je, když potom v rámci třeba institucí, které jsou partnery těch asociací, tam přijde jedna, která říká, my bychom si to představovali takhle, a pak přijde druhá a ta řekne, my bychom si to představovali trochu jinak. A pak ta instituce má možnost prostě říct, hele, tak se domluvte. A pak nám přijďte říct, co vlastně chcete. Takže i jako z tohoto pohledu si myslím, že dneska, když se třeba dělají připomínková řízení nebo konzultace v rámci legislativy, tak je to sjednocené a máte možnost tam jít s tím jedním názorem na ty jednotlivé body a není to prostě roztříštěné. Takže to je za mě jako velký vklad, protože to roztříštění prostě potom znamená, že minimálně buď to vůbec jako nakonec to vyšumí úplně dostracená, a nebo to trvá dlouho, než prostě tam přijde ten nějaký ucelený názor, jakým způsobem by třeba ten trh si to představoval. Takhle máte možnost prostě přijít a říct, my bychom si to představovali takto, a protože asociace vlastně zastřešuje dneska 85-90% trhu, tak si troufnu říct, že ten názor, který tam přinesete, tak je názor trhu. Mm-hmm. Jo, já vás i tak vnímám jako víceméně mluvčího a těch společností, který právě to konzultuje, ať už s regulátorem a tak. Ano. Klidně mě opravte, jestli to... Ne, tak to je. Tak to je. A není to jako čistě na mě, jakože já bych prostě měl takový názor, tak tam jdu. Je to... Zástupce spíš takový. Ano, my máme odborné sekce v asociaci, kde každá společnost si do té sekce může nominovat své zástupce, jednoho nebo i vícero. A pak vlastně v rámci třeba nějakých složitějších legislativních věcí nebo regulatorních věcí, tak je možnost to projednat v té sekci, kde se k tomu může každý z těch zástupců vyjádřit, a z toho pak vlastně vyjde nějaký materiál, který zpracujeme, nebo právní kancelář zpracuje do takové té formy, aby to mělo všechny náležitosti, a to se pak vlastně dává té instituci.
A nebo pokud to není nic nějak jako úplně náročného, složitého, tak máme vlastně takový interní systém, intranet, kde veškeré ty materiály a legislativa, regulace a podobné věci, tak jsou vlastně v rámci připomínkového řízení, kde se k tomu může každá z těch společností vyjádřit nějakou formou a opět pak se to prostě dá do jednoho formátu a posílá se to do ČNB na ministerstvo financí nebo podle toho, co to je za dokument nebo za materiál. Mm-hmm. V nedávné době také došlo k tomu, že se zavedla povinnost nahrávání hovoru a právě finančních poradců, když mluvili právě s klienty a ohledně investic. A v nedávné době naštěstí, ale zase netrvalo to tak dlouho, nebo z mého pohledu naštěstí jako finančního poradce, to netrvalo tak dlouho a bylo to omezeno pouze na zadávání příkazu. Je to tak? Je to tak, no. A to je vlastně, teď je to 4 roky, kdy se to zavedlo, teď to bylo akorát březen. Já do dneška si to pamatuju, myslím, že to bylo, abych nelhal, 20. března, kdy to prošlo. Mm-hmm. A po takzvané vratce ze Senátu, protože Senát to před Vánoci projednal a vrátil zpátky Poslanecké sněmovně s tím, že právě u tohoto bodu byl rozkol i ze strany Senátu, že ten zákon je prostě napsaný tak jako přísně a nemyslím tím, že by to bylo jako přísné, jako z pohledu je to přísné, ale přísně tak, že vlastně se dávala povinnost nahrávat i hovory, které s těmi investičními službami nesouvisely. Tak když se to vrátilo zpátky do té Poslanecké sněmovny, tak to bylo, myslím, že 20. března, kdy to prošlo, kdy to sněmovna odhlasovala ten svůj poslanecký návrh, který to vlastně tedy zpřísnil. A teď v rámci návrhu zákona, který prošel minulý rok, kdy byl uveden do sbírky někdy těsně před koncem roku, tak ten vlastně vrátil zpátky tu povinnost nahrávat hovory, kde probíhají investiční služby reálně. To znamená, nezrušilo se to, jakože by se nemuselo nahrávat nic, ale nahrávají se prostě hovory, kde jsou investiční služby, což jako za mě takhle je v pořádku, protože je pravda, že to určitá kontrola je, ale obráceně návrh jako nahrávat i administrativní hovory, kde se domlouvá schůzka nebo kde ten administrativní pracovník domlouvá schůzku a nejsou tam investiční služby, je prostě nesmysl. Jo. To samé, dneska je ta doba fakt jiná, jako v rámci finančního poradenství. Sám jste říkal, že to děláte, takže víte, že váš vztah vztah mezi vámi a vaším klientem je úplně jiný, než byl třeba před 10 lety, před 5 lety možná. To je vztah, který je založen na důvěře a ten váš kontakt a komunikace je už pak o ničem jiném, než když je to člověk, kterého jste viděl poprvé a už ho vlastně nikdy neuvidíte. Tak pak třeba jako spoustu věcí neřeknete, ale když si věříte, tak tam budete říkat v tom hovoru věci, které fakt nechcete, aby to prostě někde leželo nebo to poslouchal někdo další. A ta povinnost těch let, vlastně, kdy se to musí archivovat, je obrovským rizikem průlomu, rizikem vlastně prolomení ochrany osobních údajů, ochrany soukromí. Navíc velmi nebezpečná záležitost v pohledu na mediální úniky. Podívejte se, živé kauzy a najednou za 2, 3, 4 dny máte v médiích, že se tamhle někdo, jak se to dostalo k těm novinářům, tak si myslím, že by pro ně bylo relativně jednoduché se dostat i k těmto informacím. A ve chvíli, kdy do těch telefonů mluvíte nebo v těch hovorech mluvíte o rodině, o dětech, o prostě pracovních věcech a pak to má někde ležet, archivovat. Já třeba osobně, nevím jak vy, ale já třeba osobně bych fakt nechtěl, aby takhle někdo archivoval moje hovory. Pokud to samozřejmě není jako ze strany policie v rámci nějakého trestného činu, to je něco jiného. Ale tady vlastně se zaváděla povinnost uchovávat informace, které jsou citlivého osobního rázu. A to je za mě špatně. Nemluvě o tom, že tam jsou náklady, prostě zvýšené náklady pro ty společnosti, kdy vy vlastně
ty stovky, tisíce, možná 100 000 hovorů. Musíte potom někde archivovat, musíte je zkoumat, jestli to tam je, není, co tam zaznívá, nezaznívá. Já vím, že dneska jsou jako moderní technologie, ale ze zkušenosti, kterou máme, ani ta moderní technologie vám neodchytí třeba některé ty věci, které tam můžou být. Takže to je prostě můj názor. A v rámci nahrávání pak vlastně ještě jedna věc, která je taky velmi důležitá z pohledu práce, a nejenom nás jako finančního trhu, ale to se týká všech oblastí. Prostě když nějakou formou podnikáte a nemáte tam právní prostředí, které by vám zaručilo to, že když se budete držet toho práva nebo budete se držet toho zákona, tak nic neporušíte. Tady bohužel v tomhle směru docházelo a došlo k tomu historicky, že společnost, když nenahrávala, tak dostala sankci a když nahrávala, tak ji dostala také od jiného orgánu. Takže vlastně ta právní nerovnost v tomhletom směru pak vám vytvoří vám jako třeba tomu jednateli té společnosti nebo někomu, kdo tu společnost vede, založil jí, tak si řeknete, má to smysl? Má to dělat dál, když stejně mi tady prostě budou nahánět buď zleva nebo zprava. A je to špatně. Jo? Víte sám, že vy jako finanční poradce nemáte žádný dotace, nějaký programy, nešáháte si na peníze, evropské peníze. Prostě to, co si vyděláte, je vaše. A máte k tomu mít podmínky, protože tento stát říká, my ctíme hospodářskou soutěž. Takže jako za mě tohle je věc, která je určitě k dobrému. Asi to bude ještě, až to bude ještě možná předmětem nějakých diskuzí, ale já jako určitě s váma souhlasím. A ještě co by mě zajímalo, jakou funkci v tomhle právě zastávala asociace, potažmo vy? Asociace vlastně připomínkovala ty materiály, které byly nebo které jsou vždycky k tomu danému zákonu, no tam těch věcí bylo spousta. To nebylo jenom nahrávání. Takže ta naše práce je vlastně to zpřipomínkovat, pak prostě jdete na ministerstvo financí, které třeba to zpracovává, bavíte se o tom jejich pohledu, vašem pohledu, snažíte se třeba přijít i na něco, co třeba ta instituce, a teď já jako vím, že mají skvělé právníky, no, mají skvělé legislativce, lidi, kteří na tom pracují, ale prostě můžete udělat chybu někde a třeba vy, jako pak ta strana, která to dostane od toho ministerstva v rámci veřejných konzultací nebo těch připomínkových míst a řízení, tak to dostanete k připomínkování, tak třeba přijdete na něco, co jim třeba mohlo utéct, nebo naopak jste schopen pak vyargumentovat to, že určité věci v zákoně mohou dneska být jiné, než byly dřív, když ten zákon třeba v té chvíli se psal a měl opodstatnění, ale jsme prostě, já nevím, o třeba 10 let nebo 5 let dál nebo 2 roky dál a ta daná věc už nemá to opodstatnění, tak prostě můžete říct, tady prostě by to stálo za to třeba trochu rozvolnit nebo povolit prostě dělat nějaké akce, aktivity v rámci investičních zprostředkovatelů nebo toho našeho institutu, který máme. Takže jako to je vlastně ta práce. Já si myslím, že prostě to je diskuze. To není vůbec nic špatného. Je to diskuze, protože sám jsem to zažil. Seděl jsem ve sněmovně, takže vím, jak dokáže být zákonodárce odtržen od reality. Ačkoliv bude tvrdit, že ne. Tak to takzvaný akvárko, jak se tomu občas říkalo, je potřeba se podívat ven. A zjistíte, že ten život je trošku jiný, než vidíte vy. Navíc, což je pravda, to je prostě zase ta moje zkušenost, kterou jsem tam, když jsem tam přišel, já jsem vlastně do toho vstupoval trošku jinak, než se vstupuje normálně a než se vstupovat má, kdy prostě ten člověk si projde komunální politikou, třeba pak tou krajskou, a pak se dostane do těch nejvyšších pater, což je ta poslanecká sněmovna nebo senát. Já jsem šel rovnou do sněmovny a najednou se učíte, protože ty představy, které člověk má, to, že prostě vidíte v televizi, někde koukáte na sněmovnu, tak jsou prostě úplně jiný. Ta realita je jiná toho života. Takže tam pak najednou máte 2 možnosti. Buď se chcete učit
a začnete se učit a začnete zjišťovat, že napsat zákon není vůbec legrace, protože můžete ovlivnit x dalších oblastí. A nebo ta druhá cesta je prostě tak, jak taky člověk zažil, prostě se na to jako v uvozovkách vykašlát a máte kartičku a máte ten pocit, jako že jste poslanec, která samozřejmě vás jako nečiní rozhodně nikým jiným, než jste. Prostě poslanec nebo jakýkoliv politik je úplně stejný člověk jako kdokoliv jiný. Takže tohle jsem se jako naučil a myslím si, že to bylo dobře, protože opravdu tam pak ta představa, teď přijdu a udělám tenhle zákon a najednou zjistíte, že když to uděláte, tak možná někomu pomůžete, ale možná taky spoustě lidem ten život trošku zkomplikujete. Ale obráceně taková ta v uvozovkách lidová tvořivost prostě některých zákonodárců tam je, takže pak vlastně reagujete na tyhle ty věci a snažíte se říct, hele, venku je to jiný, ten trh funguje jinak, život prostě je jiný, to není tak, jako že to vidíte někde v televizi, tak to je. Prostě. Takže tohleto, pak když jdete a říkáte, dobře, vy tady chcete tohle, ale když se to stane, tak se může stát něco jiného, tak musím říct, že velmi často ta reakce vlastně z druhé strany je jo, hele, jako to je dobrý, no, tak díky. Ale taky většinou, že ty diskuze jsou dlouhý a nakonec třeba prostě to zůstane v té formě, tak jak si to představuje. Ať už je to zákon, nebo ať už je to v rámci nějakých dohledových dokumentů České národní banky, i tam probíhají ty konzultace s trhem, takže jako taky někdy prostě se vám podaří přesvědčit, že ten váš názor jako fakt není úplně od věci, ale někdy se to prostě nepodaří. No, takže takový je život. Jo, to určitě souhlasím, že ta praxe v té poslanecké sněmovně musí být složitá a není to úplně jednoduché tam prosadit ty své názory a hlavně, aby to často dávalo i hlavu patu, když to vyleze ven. Jo? No přesně tak. To jako já dneska, když koukám na politiku, tak třeba na rozdíl od některých mých kamarádů, kteří vlastně řeknou, jak je to možné, že tohle to udělal nebo tamhle to udělal, tak se snažíte to třeba i vysvětlovat těm lidem, že to fakt jako není úplně jednoduchý, protože typově teď třeba konsolidační balíček. Já vím, že třeba někteří se zlobí nebo asi právem, ale obráceně prostě musíte to vyprecizovat tak, aby některá část toho segmentu nebyla úplně jako, že se to jede jako v klidu, dálnice neděje a ta druhá třeba na tu dopadly nějaké regulace nebo nějaké ty tvrdší zásahy do toho. Takže jako není to jednoduchý. Já to samozřejmě nechci jako zastávat jakýkoliv v rámci těch zákonů, ale umím si představit, že to prostě není jednoduchý. I při té tvorbě fakt musíte přemýšlet, jo, když se udělá tohle, co se stane, když uděláte tohle, co se stane. Takže samozřejmě jsem naštvaný kolikrát, když prostě vidíte, co nám třeba přijde, protože si myslím, že ten náš regulovaný segment by si zasloužil obráceně spíš jako trošku uvolnit, než na ustálé utahování byrokracie. Ale jako jdete do toho, snažíte se říkat, tohle je fakt špatně a nějak to jako doložit. Proč? Nebo právníci prostě vám udělají rešerži třeba ze zahraničí. Ale není to jako, dělat zákon fakt není jednoduchý. Právě když se na to podívám z toho svého pohledu a finanční operace, který působí v tom regulovaném světě, tak mi ta regulace svým způsobem až tak nevadí. Jo, protože vyplnění záznam z jednání a tak dále. To je všechno, co jsem schopen akceptovat a lze v pohodě zvládnout, ale vadí mi spíš ta neférovost v tom, že potom je tady druhá část, ta neregulovaná, a ta si jede po vlastní ose a často nenese žádnou míru zodpovědnosti za své kroky. Jo? A to je jednoduše to, co mi vadí. Já se vám vůbec nedivím. To nám vadí oběma. A mě teda velmi, protože se to řekl naprosto přesně. Jsou pak obrazně řečeno dvě party.
Jedna má povinnosti, které musí dodržovat a striktně, protože je dohlížena a Česká národní banka je orgán, který dohlíží velmi precizně. A pak máte partu, která vlastně nemá téměř žádná pravidla. Pokud neuděláte čistokrevný podvod, prostě, že na vás dopadne, nebo že po vás půjde policie, tak vlastně si můžete dělat, co chcete. Nemusíte mít žádné zkoušky, nemusíte o tom vlastně vědět skoro nic, protože vás nabrýfujou někde, dostanete noty, tohle se naučíš nazpaměť, umíš dobře mluvit, dobře vypadáš, hezky se oblíkni a vyraž a prodej to. A když to prodáš, tak dostaneš, nevím, 12%, třeba 20%. Jsem taky viděl, 22% jsem dokonce viděl jednu prezentaci, kde slibovali. A vy v té chvíli vlastně děláte jen takovýho náhončího. Prostě to nic jiného fakt není. Já se teď omlouvám, možná se třeba někdo bude zlobit, kdo v tom trhu dělá a neříkám, že jsou všichni takový. Jo. To zase je potřeba říct, že jsou tam lidi, kteří asi fakt tu práci myslejí vážně, snaží se jí dělat dobře a snaží se třeba prodat tomu klientovi ten neregulovaný produkt v dobré víře, že to fakt vyjde, že jim prostě ty peníze vydělají. Ale je tam strašná, nebo je tam velké, ne strašná, to je blbý slovo, je tam velké množství lidí, kteří fakt prostě vidí jenom money. Nemyslím manifest, ale peníze. A to je špatně. Prostě v té chvíli ten regulovaný trh je byt za ty faulé excesy toho neregulovaného trhu, které jsou velmi často v médiích zmiňované kauzy, velké kauzy, nebudu teď jmenovat, ale všichni ví a prostě v posledních letech to je jako každý čtvrt rok, půl rok, prostě miliardový kauzy. Takže v té chvíli novinář co napíše? Finanční poradci okradli babičky a klienti nebo čtenáři vůbec nedělají rozdíl vůbec neví, jako jestli je regulovaný segment, neregulovaný segment. Oni prostě v té chvíli řeknou finanční poradci, to jsou ty loupežníci. A to mě na tom prostě strašně vadí, že tady není ani vlastně z té zákonodárné strany nebo z té institucionární strany tady není ta snaha o tohleto, aby se vyřešilo. Protože já si osobně myslím, že finanční trh je prostě jeden. A jestli máte takový nebo takový produkt, je úplně jedno. Za mě prodávat třeba korporátní dluhopisy, ty rizikový junk bondy, krypta, který dneska už taky tu regulaci aspoň mají, takový ty nestandardní investiční nástroje, ať se teda prodávají, ale v tom případě by to měli být opět lidé, kteří prostě tomu rozumí a mají ty zkoušky a mají tu zodpovědnost vůči klientům. Není to jako o tom, že já si prostě se hezky oblíknu a dneska prodám za 10 milionů. Ono jako, já to chápu. V té chvíli třeba u těch mladších lidí ta vidina prostě toho, že si koupí pěkný auta a baráky a holky a mašiny a všechno. Ale jako z pohledu zodpovědnosti vůči klientovi prostě to tak nejde. Prostě to nejde. Ten trh musí mít pravidla. Takže naše snaha jako minimálně v těch rozhovorech a médiích je, aby se to nějakou formou postupně začalo měnit. Teď třeba v tom zákoně, co jsme se o něm bavili, což je zákon rozvoje finančního trhu, tak tam je i část, která je věnovaná právě korporátním dluhopisům a zpřísnění těch pravidel pro emise a pro vydávání a proto. Takže já si myslím, že nějaký kroky se aspoň dělají. Není to určitě ideální stav, ale aspoň se zase o kousíček posunuli dál, protože i jako i z pohledu třeba ČNB, prostě těch webů, kde je tento dluhopis schválila ČNB je mraky. Přesně. A už tam nikde není napsaný, že ČNB nic neschvaluje, za nic neručí. Ta jenom schvaluje ty parametry, jestli byly dodržený, ale rozhodně ne, jestli ten dluhopis vás přivede na mizinu nebo ne. To je právě problémem, kdy my jsme jednou s kolegou Petrem zjišťovali vlastně jeden případ. Budu klidně jmenovat. Jednalo se
o dluhopisy společnosti Future Farming a právě byla reportáž na Seznamu, kdy právě ten reportér a formou mystery shoppingu se zajímal o tyto dluhopisy a ten prodejce mu explicitně, když se zeptal na to, že je tam uvedeno, že to schvaluje Česká národní banka, tak co to znamená, tak mu explicitně řekl právě, že Česká národní banka to schválila a on jako co schválila? Jako podnikatelský plán? Ano, podnikatelský plán. No, jasně. No. Jsou schopní jako v té chvíli odslouhlasit všechno. Ano. To je... A nebo potom jako i ten poradce, nám v rámci společnosti 4 poradci v nedávné době volala jedna společnost, jestli budeme prodávat jejich korporátní dluhopisy a rovnou hned v tom úvodu zmínili, že za to je provize 9%. Jo, za prodání toho dluhopisu v hodnotě té investice. Že? A když si to člověk jako rozumně smýšlející poradce, nebo i kdyby typař, tak za mě si musí říct, tak ta společnost tady vyplatí 9% z toho, co dostane, co si půjčí. Ještě k tomu má tady platit úroky ve výši třeba 9-10%. Jako, a to ještě je málo, jo, většinou 12 a podobně. Tak to jako si potom ten poradce nebo rozumně smýšlející musí říct, tyjo, to úplně nehraje, že? Jako, neřekne. Ten rozumně smýšlející, jo, ale kolik jich je? Jo, a právě potom i v té reportáži bylo vtipné, když se ten klient zeptal na rizika, tak ten řekl, ten poradce ve smyslu něco, nebo spíš prodejce, abychom byli přesní a my to rozdělovali, na rozdíl od novinářů, tak řekl, že no tak jediným rizikem za mě, no, to by tady musel vletit Putin, jinak je to v pohodě. Ne, tohle to je přesně, já se taky setkávám velmi často s velmi jako až tragickými příběhy, nebo tragédie zdraví, ale ono, jako když se člověk dostane na mizinu a přijde o všechny peníze, tak to je taky tragédie. A zažil jsem paní, která podlehla, prodala nemovitost, která jí ještě ke všemu jako nepatřila, nebo jako byla tam zapsaná, ale peníze měla splácet. A ještě se půjčila 2 miliony. A o všechno přišla. Takže to je věc, která za mě, jasně, chápu, ten člověk je dospělej, má občanku, takže jako by měl vědět, měl by být rozumný. Je pak otázka toho, jak se lidi vzdělávají v rámci vůbec financí. Dneska u mladých je to asi už daleko lepší, ale třeba ta střední generace a starší generace podle mě ještě v tomhletom směru má velký mezery nebo velký propasti. A obráceně od toho prodejce, kdo tohleto udělá, tak prostě na tom trhu fakt nemá co dělat. Protože přesně ty lidi to musí vědět. Já jako úplně nevěřím, když někdo říká, ne, já jsem to nevěděl, já jsem si myslel, že to vyjde, protože jsem si to taky koupil. Ale on už třeba neřekne, že si koupil to samý, ale za 50 000 a pak to dál prostě prodal lidem za jako v celku třeba miliony. Takže ten tah potom jako samozřejmě, podívejte, já to tady mám taky, tak to je. Jo, a jako je to o té rétorice, tom, že tyhle lidi jsou velmi, velmi zdatní na rétoriku. A prostě přijde a začne říkat, ale to je jistota, nemůžeš prodělat. Kámo, já jsem si to koupil. Manželka, přítelkyně, rodiče, všichni jsme si to koupili. A ten člověk je prostě tak zblblej, ten klient, že si řekne, tak jako když to má celá jeho rodina, tak to musí být jistota. A koupí si to taky. Jako právě třeba já už jsem se setkal s vícero takovými případy a jeden byl takový, že ten poradce přišel za klienty při refinancování hypotečního úvěru, jim ho navýšil o 500 000 a ten 500 000 s nimi zainvestoval do korporátních dluhopisů, z čehož 3/4 byla v jedné společnosti a ta pohořela a aktuálně je v insolvenci. Jo, a nevrátí to, co si půjčila v plné výši jednoznačně, jestli vůbec něco. No. A to je potom, ale to je ještě jako zase o tom, že to je byla součást toho regulovaného trhu, ten poradce. Jo, to je za mě i potom
musíme si víceméně šáhnout jako do vlastních řad, že ne všichni, že to znamená, že člověk je v regulované části, takže jako je... Ne, vůbec, to je jasný. Já říkám, i mezi těmi prodejci jako je asi hodně lidí, kteří to jako myslí fakt dobře a asi to i dobře dělají v rámci, nebo třeba neprodávají prostě tyhle ty věci, kde si dokáže každý spočítat, že to je nesmysl, že to prostě nemůže ta firma vyplácet. Prostě to jsou tak vysoký výnosy z toho potom, že to byste musel vymyslet něco úplně super geniálního, aby z toho byl výnos 25, 30, jsem taky slyšel, procent. A třeba jdou prostě do těch nástrojů, které jsou sice nestandardní, ale je tam nějaká určitá třeba nějaké, nebo jinak to riziko je prostě malý. A nebo v obráceně, jsou lidi, kteří si rádi hrajou. Ty junk bondy mají vlastně svoje místo. Prostě to není nic jako nelegálního. Ano. Ale jde o to, jakou formou pak komunikujete třeba vy jako poradce s tím klientem, který vám řekne, hele, já jsem slyšel, že tady jsou super jako nějaký bitcoin třeba, nebo krypta, nebo dluhopisy. A vy, jak jste schopen mu vysvětlit, že ano, ale jako je potřeba prostě to třeba diverzifikovat tak, aby to nebyla částka, která pak, když náhodou o to přijde, tak ho to zlomí. Jo, to jako třeba můj syn taky už investuje. Říkal, že má prostě nějaký aplikace a kupuje si akcie nebo prostě, ale jsme se o tom bavili a on sám říkal, já prostě jsem si třeba dal měsíčně plácnu 500 korun, který jako si jako proinvestuju, prohraju, nemyslím jako, že by prohrál a že si s tím hraje a je to jako v pořádku. Ale jako nejhorší podle mě fakt je, když někdo přijde a řekne, tady jsou nějaký, to je super, tady do toho to za 500 000 a přitom ví, že ten člověk opravdu sahá do všech úspor. A jsou to věci, u kterých bohužel i ten poradce velmi často ví, anebo bohužel i ten prodejce, ale bohužel i ten poradce. Ví, že to prostě dopadne špatně. A možná u toho poradce je to ještě horší potom, protože tam se víc počítá s tím, že ten člověk právě tím, že to zná a že to dělá, tak má počítat nebo má předestřít tu zodpovědnost vůči klientovi. Takže to je, ale dělají to všichni, jako to, nebo všichni, myslím tím, nejenom ty prodejci, ale prostě občas se to týká asi i finančních poradců. Ale zase na druhou stranu, myslím si, že je důležité to komunikovat i té veřejnosti, protože u řady lidí se mi zdá, že jsou často až neponaučitelní v tomhle směru, kdy právě zase mám jeden příběh klientky, která jasně nespolupracuji, ale byl jsem u toho, kdy měla poradkyni, která ji právě navězla do korporátních dluhopisů. Ty spadly, teďka se jí ty peníze nevrací, ale nadále s ní spolupracuje. Jo? A je to často tam vidím takový společný jmenovatel toho, že ten poradce je často nějaký známý, dobrý, rodiny a tak dále, který to určitě myslí dobře, ale kolikrát jsem viděl, že tomu tak nemůže být. Já vím, no, ale on možná to fakt myslí dobře. On třeba v té chvíli se snaží pomoct nebo to zachránit, nebo to, ale ta záchrana je většinou pak ještě větší cestou do pekla, než kdyby se na placa to řeklo, prostě to dopadlo blbě a nechci říct, já ti tady teď pomůžu se splácením, ale prostě se k tomu postavit čelem. No. Je to fakt o tom přístupu a je to o lidech, prostě, kteří tu práci dělají. Myslím si, že u těch poradců dneska je to fakt díky tomu, čím všem musíte projít. Pak samozřejmě tam zazvoní třeba to pozlátko, že to člověk jako dělá, živí se tím. To jo, ale poradce, který už si udělá zkoušku o pojištění, jo, to ví. Tak a ten řeší pojištění. Jo. No, ale aby mohl zprostředkovat investice, tak si na to musí udělat zkoušku a když ji nemá, tak tady má právě možnost typařiny toho neregulovaného segmentu. No, jo. Je to tak. A to špatně. Jo, to se mi právě zdá právě to, že nemusí se učit jo, a může přitom ale zprostředkovat investice formou
ty typařiny a ještě k tomu jsou to neregulované produkty. Jo? Souhlas. To je prostě potom fakt se naučit 3 věty a zabalit je do super rétoriky, do šarmu, hezká vůně, prostě vys taky víme z praxe, přijde k vám pan XY, Lojza Vomáčka, on přinese láhev vína, jestli víte o tom, že už vám prošly všechny pojistky. A to je prostě věc, kdy máte fakt chuť říct, jo, přijďte a prostě toho člověka čapnout a odvést ho někam, ale tak to prostě je, no. To je, je to prostě o lidech. Je to o tom, jak k tomu přistupujou. Má pojišťovnictví, ale v té chvíli už by mu měla blikat baterka, žárovka v hlavě, že když jsem dělal pojišťovnictví a nemám investice, tak bych to asi neměl dělat tím typařením, protože vím, jak to pojišťovnictví je náročný a že to fakt není sranda. Takže to, že tady někdo někomu něco slíbí, nějaký výnosy nereálný, asi je něco špatně. A ten člověk, který tomu rozumí, tak by měl jako být víc opatrný ještě než ten, kdo tomu nerozumí, protože tomu vymejou prostě na nějaký prezentaci hlavu a řeknou mu, teď budeš říkat tohle a až se tě něco zeptá, ho pošli za náma. Nebo až řekne, já to chci koupit. A v té chvíli to je fakt prostě, nevím, jak to ani nazvat. Prostě to je člověk, který tomu vůbec nerozumí, umí dobře mluvit a má prostě tu image, má takovou tu auru, třeba to charisma, prostě dokážete lidi zblbnout. Ale to už je to prostě špatně, úplně jako celek. Ale u toho poradce, který třeba nějakou tu zkoušku má, tak je to pro mě jako horší, protože on by měl mít větší zodpovědnost než ten člověk, který fakt to jenom odnese. Ještě kolikrát jsem slyšel, že to i čtou, prostě z toho, co mají říkat prostě před tím klientem. Jo, to je. Ale právě z pohledu toho, že když si to jako vezmeme a jednalo by se o jedince, kterému jde především o ty money, jak jste řekl, ale ne manifest, tak vidí tu vidinu peněz a nejde mu primárně o to dobro toho klienta nebo takhle jakoby dělat tu práci správně, tak je pro něj mnohem jednodušší jít do toho neregulovaného segmentu, který má zaprvé často vyšší provize a často nenese odpovědnost za tu investici, protože tam figuruje jako typař. No jasně. Jo. Takže to je právě z pohledu toho nastavení. Ale ano. Za mě jako bizarní situace. Vemte si, kolik vy jako poradce musíte jako fakt dodržovat věcí. A když k vám přijde ČNB, tak fakt budete, já nevím, půl roku, nebo jak dlouho třeba u vás budou, nebo třeba 4 roku, tak budete mít velmi těžký spaní. A pak prostě je část, kde nic není. Takže by někdo měl přijít a říct, regule budou takový a takový. Třeba budou o něco jako méně striktní než u nás, ale prostě postupem času přiblížit a sjednotit vlastně ten finanční trh v rámci těch regulí, které za mě jako dneska jsou fakt jako moc. Jo. Je to přeregulováno. Mělo by to se spíš jako trošku rozvolnit, protože dneska už fakt musíte vykazovat v rámci výkazů věci, které jako nemají s tím, aby se ochránil klient nebo spotřebitel, už nic společného. Třeba my jsme jako byli ve velké diskuzi v rámci výkazů, které musí společnosti dávat do České národní banky a tam jsme jako rozporovali požadované body, které opravdu jako ta společnost, když by náhodou zkrachovala, tak neohrozí klienty. Ona nedrží jejich peníze, na rozdíl třeba od banky, takže jako to už jsou informace, které jdou nad rámec, ale obráceně prostě ta pravidla tomu dala jako tu etiku, ten trh prostě asi fakt očistila kdysi, když se tohleto zavádělo. Takže to k něčemu to je, ale dneska je to moc. No, já bych šel trošku zpátky. Nicméně v rámci té byrokracie hlavně. Nicméně obráceně, když se prostě někdo zeptá,
jako jestli regulovaný trh je špatně, tak má to pravidla. A to je, jak jsme se bavili na začátku, třeba jedna z těch našich činností jsou samoregulační standardy, které se právě váží na témata, která jsou nebo můžou být v rámci právě těch oblastí toho trhu citlivá nebo kontroverzní, což jsou třeba nestandardní investiční nástroje. Zaváděli jsme interní standard, právě který vymezuje ta pravidla. Takže jako v tomhletom směru asociace sahá vlastně do těch vlastních řád a snaží se být sama tím, který vlastně tu etiku toho trhu drží. Takže jako, to si myslím, že je správně, no. Ale v oblasti regulace jako celku, tak to už je moc. Jako já třeba osobně kvituji zase ty regulace ve smyslu toho vzdělání. Jo, že právě je za mě dobře, že tady máme zkoušky právě, ať už, že povinně musí člověk dělat už i zkoušky o pojištění, což si myslím, že na tom trhu chybělo a zvyšuje to tu kvalitu a to si myslím, že je určitě dobře a nechci, ať to vyznívá tak, že jsem proti regulaci nebo tak, ale spíš jenom jde mi o to, aby ty podmínky byly na tom trhu rovné, když už někdo se baví s klientem o investicích, pojištění, úvěrech, čemkoliv. Ne, to souhlas. My máme vlastně s Vysokou školou finanční správní, tak jsme vlastně vytvořili projekt, který se jmenuje Master of Financial Planning. A je to certifikát pro finančního poradce, kde musí projít takovým jako kurzem a na závěr skládá zkoušky, které jako nejsou vůbec jednoduchý. To jsou z praxe, jsou tam jako opravdu významní lidé z oblasti finančního poradenství, takže to není vůbec jednoduchý. Obráceně prostě, když získáte tento certifikát MFP, tak vlastně opět dáváte najevo, že prostě ta vaše odbornost je zase o ten level nebo kousek je vyšší. Ale je to prostě zase, snažíte se, aby ti lidé, které zastupujete nebo které v těch firmách dneska pracují, tak aby to byla prostě ta špička trhu. A společnosti jako takové, když se podíváte taky na vývoj, na historii prostě těch společností, tak dneska to jsou, naše společnosti jsou prostě, a to říkám, jako nechci teď nikoho plácat po ramenou, nebo to je prostě věc, za kterou si jako tvrdě stojím. To jsou společnosti, které by nejenom v rámci toho finančního trhu, ale vůbec jako v rámci podnikání, řízení měly být dávány za vzor. Jako první okamžitě, když byl covid, tak jako první se řešilo, jak se to udělá, když se zavřou pobočky, nebo nezavřou, jaká tam budou pravidla, tak aby se klienti, aby měli co nejmenší riziko, řídící procesy, kontrolní mechanismy, prostě to je jako špička. A tohle si všechno, myslím, v tom celku potom přispívá v rámci finančních poradců toho regulovaného segmentu, tak si myslím, že přispívá k tomu, že dneska už to jméno je prostě úplně někde jinde. Jasně, že vám někdo zkazí jméno, to prostě se stává všude, v každém oboru. I v pilotní kabině budete mít dobrého a pak tam někdy bude třeba blbej pilot nebo i kapitán, proto jsou v tom kokpitu 2, aby se to nikdo nevyděsil, že to, nebojte se, vždycky ty piloti jsou samozřejmě cvičený, ale jsou 2, takže i když třeba jako ten jeden je horší třeba než ten druhý, tak to nic neznamená. Ne, teď myslím vážně. Prostě tak to je. A ta naše práce je prostě v tomhletom směru to posouvat dál. To si myslím, že se nám daří. Jo, já v to pevně věřím, že tak i do budoucna bude. A já taky jsem šel právě tou cestou, akorát jsem šel formou toho vzdělání, mám titul EFA, právě zkoušku EFA. A kdybyste to měl právě přirovnat tady k tomu,
Master of Financial Planning, tak kde byste to zařadil tady v tomhle, nevím, jestli je to konkurence v rámci toho vzdělání, nebo jak to vnímat? Já bych neřekl konkurence, nebo takhle jako na jednu stranu možná je to konkurence, ale to bylo vlastně tohleto vzniklo ještě předtím, než jsem šel do asociace, nebo jsem přišel do asociace a bylo to prostě nějaká, jako které z těch vzdělání, certifikátů, tak vlastně bude jako v rámci asociace, ale FPA je naše přidružená společnost a jako i tam jako za mě to prostě dělají výborně. To je prostě jenom další druh. No jo, jsou prostě nechci říct produkty, ale a záleží na tom, komu je co blížší nebo jakou formou. Takže to je spíš z tohoto pohledu. Jo. To je jinak i třeba v rámci té evropské legislativy a toho, tak jako to je třeba to pole působnosti hodně FP, takže jako ta spolupráce je skvělá. A já když si to vezmu, tak za mě určitě ty zkoušky dávají smysl a poradci si tak s tím může získat určitou míru renomé v tom smyslu, že opravdu mu na tom vzdělání záleží a že musí se jít nějakým způsobem dále následně vzdělávat, aby si ten titul udržel, ale taky to vnímám tak, že to je jenom doklad o tom vzdělání a potom je otázka té praxe, toho, jak se mu to daří přetavit do té práce s klientem. No určitě. Myslíte, jako, že si ten klient na to slyší? Že má třeba certifikát? Ne. Nebo myslíte jako tu praxi? Tu praxi. To využití v praxi. Přesně tak. Jako to, že někdo má titul, ještě neznamená, že je dobrý poradce. Jo? Můžete nadělat 30 titulů a budete blbej poradce. To je jako je to tak určitě, ale zase je to dobrý doklad o tom, že to člověk s tím vzděláním myslí vážně. Jo, jako já si myslím, že když je to třeba, teď samozřejmě opomenu titul jako vysokoškolský, nebo protože máte inženýra, magistra nebo bakalář, ale třeba u magistra nebo toho inženýra to budete mít, já nevím, plásnout cestovního ruchu, jo, takže to jako asi není jistota, že inženýr poradce nebo magistr poradce bude skvělý poradce, nebo ne, takhle, to může jako být, ale nezáleží to, jestli má ten titul nebo nemá. Já si myslím, že v tomhletom směru a sám jsem to zažil, že když jsem dělal školu, tak jsem měl jako maturitu, když jsem dělal pilotní školu, myslím, a vlastně do té vysoké školy nebo na práva jsem se rozhodl až později, takže a zvládl jsem to a měl jsem úplně stejné podmínky jako vlastně všichni, kdo studují ČVUT, dopravní pilot, že prostě ten výcvik je stejný. To je jenom, že když jdete na ČVUT, tak to máte jako v rámci vysoké školy, ale ta letecká škola je stejně náročná jako to a prostě to člověk zvládne a to samý si myslím, že to je, že v té naší branži. Prostě to, že má někdo titul, neznamená, že bude skvělý finanční poradce a obráceně a třeba i u těch certifikátů, když si to uděláte, tak tam je výhoda, že to už je vlastně certifikát, který děláte na to zaměření vlastně té vaší práce. Takže tam určitě kdo chce, někdo to třeba může vzít jenom mám tady titul a budu to mít na vizice, ale kdo chce, tak to využije. Prostě ať je to Master of Financial Planning nebo FPA, to je jedno, prostě udělají vám vhled do té vaší práce na bázi těch reálných situací, což je za mě nejdůležitější, protože teorii se můžete naučit. To je jako, pokud člověk chce, tak se tady nabifluje 5 stran a vůbec neví, o čem to je, anebo pak máte tu druhou formu, kde prostě tam sedí proti vám takhle člověk a teď mi budete říkat, no teď si představ, že máš takovouhle modelovou situaci, jak to budeš řešit. A začnete se potit, protože když máte nabiflované teorie
ale neznáte tu praxi, tak nevíte. Jo, to se mi právě taky líbilo, že ta zkouška byla udělána tak, že nejdříve byla ta teoretická část, kterou když člověk splnil, tak mohl přejít k té praktické a tam přesně dostal zadání toho nějaké rodiny, které právě řešil ten finanční plán, nějaké otázky a tak dále a pak si to muselo obhajovat před tou komisí a myslím si, že to je právě dobrý model v tomhle směru. Já to mám taky rád. Jo, a dává mi to smysl a určitě pokud je nějaký poradce, který nás poslouchá a uvažuje právě o tom, tak bych to určitě doporučil, protože to taky může zvýšit obzory. Určitě. Neberte to jako že budete mít na vizitce o pár písmenek víc, ale berte to jako vklad vlastně do té své odbornosti a do toho, že člověk se tam prostě od těch matadorů, co to fakt umějí, tak se naučí prostě spoustu věcí a to si myslím, že je dobře. Yeah. Já jsem takhle, když jsem učil dopravní piloty, potom když už jsem sám lítal a pro mě prostě ta výuka byla hodně o těch zkušenostech, které jsem sám zažil, prožil, protože ta teorie fakt vám říká něco, ale pak ta realita je jiná, protože do toho máte x dalších věcí a to samé prostě platí tady v této branži. Pojďme ještě k manifestu, protože už 18.4. se společně setkáme právě v Kubexu a dokonce budeme společně v jedné panelové diskuzi, kterou budu moderovat a na téma placené poradenství a best practice, a kde budete společně s Radanou Mokricky a s Janem Sušánkou. A tak by mě zajímalo, jak se na tuto diskuzi těšíte. Já se na to těším hodně, protože já tam budu takovou opozicí. Aha. A nevím, jestli a když se jako dostanu do diskuze potom, tak to prostě už pak jede, protože mám rád takový ty fakt jako diskuze. Jako nejstrašnější je, když se všichni plácají po ramenu a říkají, to je jasně, pane kolego, máte pravdu. A zase obráceně. Ale když je to prostě diskuze, která je i třeba trošku kontroverznější, protože lidi v té chvíli říkají fakt, co si myslí, názory. A někdo jsou tam i trošku ty emoce a ono to je jako takový jako zase pro ty lidi zajímavější podle mě. Takže, ale to není proto, že bych tam chtěl dělat nějaké jako divadlo programově, ale spíš tak jako za nás ten systém odměňování minimálně v této době, třeba za nevím, 10 let, 20 let, to bude jinak, ale minimálně v téhleté době ten systém odměňování provizního systému nebo provizní systém je v pořádku. Takže to placené poradenství zní to hezky, ale zkuste si představit u nás, že přijdete a řeknete 10 lidem, že za vaše služby budou platit oni. Kolik z těch lidí řekne, jo, já to chci. Máte, nebo jinak, řeknete 10 lidem, máte možnost si teď vybrat, těm 10 lidem máte možnost si teď vybrat, jestli tu práci, kterou udělám, tak dělám za vaše peníze, anebo budu odměněn provizně. Kolik z těch lidí řekne, já to chci zaplatit? No určitě, když se to podá takhle, tak bude minimum nebo skoro žádný. A na druhou stranu jako placené poradenství se snažím právě praktikovat aspoň v rámci té investiční části, kde to jde, já osobně. Jo. A jako když to vezmu do té praxe, tak naopak musím říct, že ta odezva ze strany klientů není nějakým způsobem hrozná nebo takhle, protože ono, když ten model je postaven rozumně, není to tím způsobem, že člověk platí toho poradce provizně a ještě placeným poradenstvím, že tam probíhá dvojí platba, tak když je to nastaveno rozumně, a tak to leckdy může být, si myslím, i pro toho klienta levnější, což může být pro někoho paradoxní. A hlavně, jako co mi třeba osobně, jako poradci na tom současném provizním systému nedává úplně smysl, je problém u těch investic, že klient právě nemá garanci toho následného servisu. Jo? Že je často právě poradce odměňován hned na vstupu a to může potom dělat neplechu v tom dlouhodobém vztahu, že nemá takovou motivaci se za klientem vracet. No. To máte pravdu. Jo. Takže
Jo, takže takhle. Ale je spíš otázka, jako kdy to udělat a jak plošně teď. Ne. Protože minulý rok byl v rámci revize MiFIDu v Evropské unii, tak jeden z návrhů byl takzvaný ban provizí. To znamená vlastně konec provizního systému, který naštěstí neprošel, protože jako i v té chvíli, když uděláte přechodné období, tak to přechodné období by muselo být nevím jak dlouhé, aby ty lidi byli schopni jako přejít reálně na tento systém odměňování. A já jako neříkám, že to je špatně. Máte pravdu, když si to vztáhnu třeba na sebe, tak taky asi jsem schopný prostě říct dobře, tak já nevím, teď dám příklad za pojistku třeba, nebo za investici, nebo za něco, dobře, uděláš mi pojistku, tady máš 1000 korun, nebo uděláš mi investici, máš nějaký procenta, mi řekneš, kolik vlastně z toho teda ti zaplatím jako tobě za tvoji práci. A pak je to otázka samozřejmě, jak velká procenta a kolik těch lidí dneska v dnešní době by tohleto udělala, protože nemyslím si, že zatím u nás jako Češi jsou nastaveni na ten model třeba britský, kde to způsobilo, když se to zavedlo, obrovské komplikace. Ale myslím si, že tady u nás by to byl teď v tuto chvíli, kdyby se to stalo, krok k tomu, že lidi prostě budou bez produktu. Jo, jako já zase netvrdím to, aby to bylo plošně nastaveno, to taky nejsem zastáncem tohoto názoru, protože vnímám to, že to není služba pro 100% obyvatelstva, to určitě ne, ale spíš si myslím, že by byla fajn větší volnost v tomhle směru, aby si ten poradce... A teď je volnost. Tak jako myslím to v tom smyslu, že abych nabídnul klientovi třeba bezprovizní pojištění nebo takhle a mohl být 100% placeným napřímo explicitně takhle tím klientem, tak to nejde, že jo? Jakože by třeba ta pojistka byla levnější? Jo. A jde to třeba v rámci některých pojišťoven by to nejspíš šlo, ale nejde to... ale tím se zase ten člověk bude dostávat na tu pozici toho, že nemůže potom nabídnout tomu klientovi celou paletu těch společností a to už je zase potom pro něj jako riziko, že jo. Taková neřádná peče. Ano, právě. Jo. Ne, ale já jako taky to jako takhle nechci, aby to vyznělo, že to jako odsuzu, že to je prostě to, ale myslím si, že opravdu k tomu k té třeba jednoho dne úplné změně na tento systém je jako relativně dlouhá cesta, která asi by měla být o té postupné volnosti, možnosti, ale jsou tam prostě potom věci, o kterých jste mluvil. Ve chvíli, kdy tohleto nabídne třeba tu možnost jedna pojišťovna nebo 2, 3, tak v té chvíli nejste schopen vlastně porovnat produkty těch ostatních, protože ty v té chvíli budou třeba nějakou formou dražší, nebo bude to takový half playback systém. ale jako není to o tom, že třeba do budoucna tohleto jako bude, nebo bude minimálně prostě třeba nějaká možnost se fakt rozhodnout. Chci to takhle. A pro vás jako v té chvíli budou třeba pravidla nastavena jinak, řeknu, chci to dělat jako touhletou formou a ti producenti vám třeba v té chvíli dají nějaké jiná pravidla, jiné nabídky, tak jo, ale ono to je asi takový hodně populistický všeobecně prostě to říct teď, protože teď máte buď tak, anebo tak. A když by ta změna přišla teď a jako nedej bože, by se někdo řeklo do konce roku a u konce roku to bude prostě všechno, tak si myslím, že 80% národa Čechů vám řeknou, to ne, to já to platit nebudu a radši budou riskovat a budou bez pojistky, budou bez investic, budou bez čehokoliv, protože třeba v té Británii to bylo nastaveno velmi přísně. Tam ani na té pobočce prostě banky. Jo, jako já to... A jako to určitě budeme probírat v rámci té panelové diskuze, tak ať si nevystřílíme broky. A přesně tak.
Děkuju vám moc, že jste přijal pozvání. A pokud se vám tento díl líbil, tak určitě nezapomeňte na like a odběr a ideálně si dejte zvoneček, aby vám žádný další díl neutekl. Děkujeme.